Tři, dva, jedna. Čau, já jsem Pája a živím se tím, že ze sebe dělám blbce na internetu pod přezdívkou Erdin. A jestli jste na mě ještě nenarazili, tak máte docela štěstí. Momentálně hraju v Hitpoint lize, zkouším to tam proti předním hráčům České a Slovenské republiky. Jestli na to ještě pořád mám. No, zatím to vypadá, že jako máme občas na to proti ním uhrát nějaký ty hry a občas to zase vypadá, že bychom tam neměli nic dělat, ale lepší se to, děláme na sobě a ty hry vypadají čím dál líp. Pozor, Arrow trefuje Broma. No a Brom musí použít účko defenzivně. Najednou Corny skáče dopředu po té, co odkopl Lipánka. Tady je Vdova, ten má Zoniu, je ale mezi třemi a musí odskočit pryč. Dostává ale shutdown a play with Soho, ztrácí klíčového hráče. Najednou Lipánek je chaseován Herdinem, ale nachází dobrý skok se zad. Ten Lee pomůže, aby double kill sebrali Sein. Ten moment Lipánek zabíjí Charku a od Citron flashuje dopředu. Společně se Seinem ještě bojí proti Herdinovi s Cornym. Netrefený Sonic Wave, to je mrtvý Herdin, to je mrtvý Shen! A to je triple pro Seina a neskutečný teamfight pro Cyber Gaming. My už jsme tak nějak ze strany s Dou a s Gonem hráli už tak nějak jako na streamu, ještě s Mozilou a s Míšou. A prostě tak nějak z toho došlo k tomu, že bychom mohli udělat nějaký jako seriózní tým a zkusit to na kompetitivní scéně. S tím, že teda Mozi neměl čas, tak jsme si museli najít nějakou botlinku. A jako zatím se projevuje to, že jsme fakt jako veteráni, že jsme se na té kompetitivní scéně nepohybovali, protože za ty roky už je to hodně rozdílný od toho solo queue, takže si musíme naučit všechny takové ty procesy a teamplay a podobně. No. Tady je položená Varda, telepot od Herdina. Nakonec je to Citron, který má problémy a je nucen se stárout. Po něm jde Herdin hluboko mezi tři hráče. Je tam sám, ale má GA a přichází. Je zbytek týmu PlayerSoul. Oh, Petrifying Gaze! Petrifying Gaze na tři hráče! Najednou PlayerSoul se rozpadají na kámen. Úplně z ničeho nic. Je tam Doně, sype Make It, jeden spol za druhým. Ta komunikace v tom týmu taky jako posunula za ty roky dost dál, teďka mají kouče, někdy aj dva kouče, mají striktně dohodnuto, kdo bude callovat a nám takový hráč ze začátku taky chyběl. No právě teďka jsme získali novou posilu na supporta Peterse, který nahradil Samiho a ten je jako docela kápo, ten to tam docela jako seká, hlavně jako na Gala s Dovou, protože to jsou takový jako docela rušivý elementy, protože furt hážou nějaký hlášky a ty svoje memes, to vždycky s nima člověk musí vycházet, ale tak dva týdny, než pochopí alespoň tak 20% toho, co říkají. A on jim vždycky řekne, ať držej p***u a ať jdou, no. Tak hodně zápasů dopadlo tak, že jsme si moc ani jako nezahráli, že vždycky jsme zkoušeli nějakou tu late game kompozici, která spíš vyniká v pozdějších fázích hry než na linkách a vždycky jsme na to strašně jako celou hru ztratili a skončilo to 20 minutovkou, která vypadá prostě strašně trapně. A někdy byly i docela dost unlucky momenty, on už Dova nemá vůbec dobrý internet, takže vždycky chcípne na to, že mu to lagne, že to ani nezaregistruje, jak napíše pauza a podobně. Někdy zase třeba proti extatusu si Čárka vzal teleport na bot, to bylo skvělý. Ale byly zase docela dobrý hry, proti Majestic Clan jsme zahráli docela vyrovnanou sérii, kde nám ve druhé hře chyběly ty koly docela a ta první hra proti Esubě, která trvala 50 minut, a se nám taky dost podařila, i když je dost možný, že oni to trolili ze začátku, že nás pak přejeli a jako, i když občas je to docela jako trapas, tak mě to celkem baví, protože je to takový jako smysl toho to hrát vyšší toho jako po 6 letech. Náš
short, tak teď začatý a Cyber Gaming pospíchají celým jenom nohy, tak to je Swipe Steel! Flashuje, získává a zabíjí Corneo, nahoru je tam Charka, mezi čtyřmi společně s ostatními players jsou, tohle těžce nezvládají, je tam ale Herdin společně s novou, kde otáčí celý fight, z ničeho nic se Citron dává na útěk, stejně taky Make It zůstává proti Vdovi společně s Petersem, Make It flashuje dopředu, Petri Pancake a Citron, oh můj bože, co se to zrovna stalo? Jasným favoritem je Esuba. Rozhodně Esuba, oni jsou profesionálové. Jsem je tam viděl teďka na té lance, se tam připravovali, nikdo neřekl ani slovo. Nějak včera, že by byli požralí, to jsem taky neviděl. Vlastně tam procházet nějak a sociální hýřit jsem viděl jenom Baskeda. Jinak ostatní tam projít neviděl, takže berou to fakt jako seriózně, svoje oponenty trpí čistě, když se soustředějí. A samozřejmě modrá krev, že jo. Moji fanoušci, tak samozřejmě bych vám strašně moc rád poděkoval za to, jak na každý hře se snažíte najít to pozitivní, když nedopadla úplně nejlíp a fandíte, přestože nejsme úplně jako špica. A neskutečně si toho vážím a doufám, že v budoucích zápasech a hrách vám dáme důvod dál fandit a nějakým způsobem vás potěšíme.